Die haben einen Lot. Mamush, ich muss im Jorit noch keine Schnee gegessen. Keine Schnee. Au! Brust! Так. Не будет психу. Что бы их не сохранило? А сюда где закрыки? Обычно нас мой свалы. Раз. Два. Три. Четыре. Что, смотри, я сослали. A dneska to je video, můžete dát like, odběr, komentář a sdílet tohle video. Tak pokud se vám tohle video líbilo, můžete dát like a čau! Já jsem měl fakt ten hlad velký. Já jsem měl fakt velký ten hlad. Ale...